Ještě než se zaposloucháte do jihlavského vystoupení podcastu Dobrovský a Šídlo, máme pro vás pozvánku na naše další živá vystoupení. 4. března v klubu Kotelna v Litomyšli v 18 hodin, 22. dubna v Bratislavě v klubu KCčko a 13. května ve Slováckém divadle v Uherském Hradišti. A příští sobotu, 24. února, spolupořádá Paměť národa od 16 hodin v Praze na Staroměstském náměstí setkání Společně za Ukrajinu. Víc se dozvíte na denzaukrajinu.cz. A naším partnerem pro dnešní vystoupení je tradiční mýdlárna Naturinka. Děkujeme. Den. Já ti naliju vodu, Jindro, jo? Děkuji. Tak, dámy a pánové, hezký dobrý večer u vás v Jihlavě. My jsme si přáli, aby bylo zhasnuto, tak to jsme rádi, ale stejně tušíme, že vás tady je poměrně dost. Děkujeme i našim fanouškům, které jsme si přivezli z Prahy a které jste... a které jste právě slyšeli, a už stačilo. Tak, my jsme přijeli vlastně poprvé do Jihlavy, já jsem v Jihlavě na... Jsi poprvé v životě? Ne, vůbec ne. My, jak jezdíme do Znojma, tak se tady často stavujeme na oběd a já jsem tady vystupoval na filmovém festivalu. Nicméně jsme si uvědomili, že to je opravdu kraj, který spojuje republiku. Dva okresy... My jsme si to neuvědomili. Nám to řekli. Nám to poradil Miloš Vystršil. To je pravda. No, protože se Honza zeptal, na co ten kraj vlastně je. Jo. A protože Honza má takový jako neocelej způsob, jak se vlichotit do přízně publika. Nejvíc to vyšlo v Ostravě. A tady to, myslím, je taky dobrý. Ale na druhou stranu jako Vysočině potřeba přiznat jako spoustu věcí, za kterou jí celá ta země opravdu může být vděčná. Například tady vydržel Miloš Zeman 10 let, než se vrátil do Prahy, že jo? Což by asi možná málo kde jinde. To znamená, že tu mají lidi velkou trpělivost, ale taky já jsem, ale tady, já jsem tady strávil část dětství, jo? Vysočina, to je moje srdeční záležitost. Tady taky? No jo, můj dědeček si... To jsi říkal všude, kde jsme byli. Můj dědeček si po válce koupil chalupu ve Svobodných Hamrech, což je mezi Trhovou Kamenicí a Hlinskem v Čechách. A tam na té chalupě já jsem strávil to nejkrásnější, co může kluk dětského věku zažít. Jo? Takže všechny moje zásadní zážitky formativní pocházejí z Vysočiny. Dobře. Včetně židovského hřbitova, který jsme dávali do pořádku s místníma chlapcema a traktoristama. Bezvadný zážitky, prostě fajn, Vysočina, hurá, super. Tak jo. Každopádně díky, že jste přišli, že je vás tady tolik. My se vás budeme snažit nějaký čas pobavit a poučit a pak to necháme případně i na vás, když se budete chtít na něco zeptat nebo něco říct. A díky za to. Já jsem Jindřich Šídlo. A já jsem Jan Dobrovský. Tak. Ano. A teď, ne, předtím, než ukážeš, co jste jí dostal, tak prosím, poděkuj, to je vždycky oblíbená součást našich výjezdů, že poděkuješ sponzorům. A to bych měl. To by si měl. To bych prosím. Měl a já si to musím tady ale přečíst, protože já si to nepamatuju úplně přesně, ale vím, o co jde. Paměť národa má jednu takovou dobrou duši, která se jmenuje Barbora Kalnáši a ona vyrábí mýdlo, opravdu jako ruční práce mýdlo. A protože... Každý občas si potřebuje umýt ruce. Ano. Tak tohle mýdlo má ještě k tomu tu přidanou hodnotu, že je laskavý a že pomáhá žít Brněnskému institutu paměti národa a paměti národa jako celku. Takže to mýdlo se jmenuje Naturinka, jenom byste věděli, že to není jenom jako s láskou vyrobený, ale jmenuje se Naturinka. A tak já jsem chtěl poděkovat paní Kalnáši za to, že nám poskytuje takovou pomoc výraznou a že je prostě hodná, tečka. To je o tebe moc hezké. Já taky děkuju. Mimochodem, ta expozice Paměti národa v Brně, který je odsud už nedaleko vlastně, relativně, tak stojí za to, jo? Jako ta expozice, která tam je, na kterými jsme se... No to extrémně stojí za to. Jo, tak jenom doporučujeme.
A Honzo, než se pochlubíš tou tuškou, já jsem minulé, když jsme byli na minulé naší štaci, naší světové tour v Ostravě, tak já jsem tam hodně mluvil, dokonce někdo na Twitteru napsal, že to bylo takové nezvyklé. A no, ty jsi se rozjel s takovým vtipem, že to nešlo tě přerušit, ale lidi bylo si všimli, by to škoda. Ano, ale lidi si všimli, že to je právě nezvyklé. Jo? Ale dneska se asi vrátíme k tradičnímu modelu, protože já jsem nastydlý a předem se omlouvám, když budu kašlat, tak já se budu snažit, abych vás tím neušil. Nicméně mi to vlastně tak trochu asociuje to, o čem budeme taky dneska mluvit, protože já nevím, jestli jste si toho už všimli, ale já jsem se včera večer po té, co jsem nedočkavě klikal na svou aplikaci podcastovou Dočkal, Andrej Babiš vydává podcast nový. Jo? Jmenuje se Soriako invenčně a ten setup tam je, že tam je starý moudrý muž, který vypráví, a k němu tam sedí mladá, mladší významně, moderátorka. Která říká Instač furt. A jejím úkolem je obdivně se na toho starého muže dívat, nebo staršího muže dívat a přikyvovat. Tak to je vlastně to, jak to tady chodí a jak to dneska zase uděláme. Jak si to Honza přeje. Já už jsem se bál, že mě budeš jako vždycky šikanovat. No a vidíš, a šikanuju zase jako vždycky sebe. Ale já chci říct jinou věc, teď vážně. Nám se ty poslední dva díly, které se dočkali hezkých ohlasů, musím říct, od publika, tak se nám vlastně tak trochu spojí. Protože my jsme v Bratislavě, ne, tam teprve pojedeme, ale teď tam míří myšlenkově, tak jsem se běhl. V Ostravě jsme mluvili mimo jiný o opozici, nejenom, my jsme mluvili o vládní koalici a jejich průšvizích, ale tam jsme se po dlouhé době zaměřili taky na to, co dělá opozice. Abychom před týdnem, vlastně to týden, necelý týden, s Martinem Elem, který byl skvělý, my ještě jednou zdravíme a děkujeme, mluvili o tom, co se děje v Polsku a v Maďarsku. A já, když jsem to poslouchal, tak jsem si zjistil trošku s hrůzou, že jsme slíbili i Slovensko. Ale vůbec jsme k němu nedošli, což... Nešlo to. Museli bychom mít ten pořad o hodinu další. Já teď nevím, jestli to byl záměr, nebo jestli jsme na to zapomněli. Nezapomněli, ale už to nešlo časově. No, a my se k němu vrátíme. My se k němu vrátíme. My si totiž myslíme, že to, co se odehrává teď v Česku, a to, co jsme sledovali třeba teď o víkendu na sjezdu Hnutí ANO, a to, co se odehrává velmi dramaticky na Slovensku, a to, co Slovensko čeká, protože Slováky čeká za měsíc a něco, na konci března, první kolo prezidentských voleb, kde se dozvíme to, že do druhého kola postoupil Korčok a Pellegrini, a pak bude tedy to druhé kolo, 14 dní pozdějíc. Takže vlastně trochu kopíruje a trochu možná předznamenává situaci v Česku. Je to takové zrcadlení. Tak. Jeden zrcadlí druhého v tom, jak to udělat nejhůř. A musím říct, že teď nás zrovna Slováci předběhli, ale já bych vůbec nebyl pesimistický. Já si myslím, že my dokážeme taky dohnat velké věci v tom. A předehnat. A ten co? Dohnat a předehnat. Ano, a takhle my se doháníme a předeháníme už 30 let. Mm-hmm. Jo, tak teď jsou zase o něco jaksi napřed Slováci, ale jak říkám, není všem dnům konec zdaleka. A některé momenty těch příběhů jsou velmi podobné. Teď můžeš říct to o té tušce, protože ono to souvisí s tím, o čem budeme mluvit. Honza tady dostal přátelé, tušku, přátelé. My jsme sem přišli a já jsem si zapomněl doma propisovačku, protože kdyby náhodou chtěl někdo podepsat knihu po tom našem vystoupení, tak já bych chtěl mít propisovačku a někdo z těch našich lidí se pokusil si ji půjčit a půjčil si. On to není moc propisovačku. Vidět, ano, bude líp. My to předpokládáme, že bude líp. Ta propisovačka moc nefunguje, ale je tu. To je propisovačka, kterou podepíšeš, ale zároveň nepodepíšeš. Víš, to je takové jako... Nebo se zapíšeš do prezenční listiny. No. Na druhou stranu, já bych nerad, aby to vypadalo, že tady v Jihlavě jsme na nějakém území, nebo tady v tom sále na nějakém jako území, který je vyhrazený Hnutí ANO, protože já jsem se tady snažil připojit na Wi-Fi, můžete si to zkontrolovat. První nabídka Wi-Fi, která vám vyjede, je Babiš je citečky. Citečky jsem řekl já, jo. Jinak to tam je explicitní. Nicméně, my jsme... Na mě to už nevyskočilo. Co? Na mě to už nevyskočilo. No, ty jsi dostal tušku. Je to vyplý mezi tě. Nicméně, my jsme oba s Honzou strávili část víkendu, já dokonce ze záznamu, Honza živě, taky mě o tom neustále psal, nebo občas, sledováním sjezdu ANO. A my jsme se rozhodli, že o něm něco řekneme a že se vyhneme takovým tradičním jako
klišé, ke kterým to vždycky při sledování tohodle vystoupení svádí. Jo, jako, haha, Andrej Babiš neměl protikandidáta. No neměl, proč by měl mít protikandidáta? A když politici ano upozorňují, ODS taky nemá protikandidáta, Karel Schwarzenberg vůbec neměl protikandidáta nikdy. Jo. Vít Rakušan, jo, kandiduje teď několika, teď uvidíme, jak to bude, zásadně bez protikandidáta, no tak mají pravdu. Jo, já si jako obecně myslím, že jako strana, která si myslí, že to dobře funguje a která to má navíc podloženo nějakými výsledky, daty, tak jako by vůbec neměla na sjezdech volit předsedu. Jo, předseda se má maximálně vyzvat, když je nejhůř, nebo když teče do bota. No, jinak se to má odmávat. Aby to nevypadalo jako Severní Korej, že jo? Ne, to tak není. To není má nic společného se Severní Koreou. To je prostě to, že, jak říkal Miroslav Macek, to jsem nikdy netušil, že budu citovat Miroslava Macka v našem podcastu, ale budu citovat Miroslava Macka v našem podcastu. Miroslav Macek kdysi moudře říkal, že lídr buď to je, nebo není. Ano, můžeme si říct samozřejmě, že lídr je taky proto, že má ochranné známky k tomu všemu a odehrává se to u něj doma, protože ten kongres nebo sjezd se odehrával v prostorách, které nepatří Andreji Babišovi, ale patří jeho svěřenskému fondu, to je takový nezvyklý, tak prostě tohle je úplně jako běžná situace, s kterou jako není potřeba rozebírat. Co je možná pro mě? Už se blížím k Ostravě, já vím, a já začnu kašlat. Já čekám tu otázku, když řekneš. Já ti nemám pokládat otázky. Ty jsi říkal, že budeš klát otázky. Dobře, a moudrý stařec, Honzo, co si myslíš? Já nahodím jenom jako v tom podcastu druhým. Já si myslím, že ale potřeba ten... A nevím, jestli si to myslíš taky, ale možná si to myslíš, že... nebo si možná myslíš něco jiného. Že jako potřeba se tím zabývat vážně, protože mimo jiný to byl poslední sjezd s něm hnutí ANO před volbama. A to před těma, který budou letos, dvoje, který jsou už sami velmi důležitý, a pak ty nejdůležitější, který budou pravděpodobně v září, že jo, na konci září nebo na začátku, jinak podle toho, kam to vecpou ten termín. A že to, co tam zaznělo, vlastně my můžeme, když nás ta strana žádá, abychom byli vážně, abychom nemluvili o nich způsobem, že to je jenom vehikl jednoho muže, takže to můžeme vzít vážně, co nám vlastně řekli o tom, jak hodlají vládnout po té, co se vrátí k moci. A oni se k moci vrátí, tím já jsem si úplně jako jistý. Jo? Já ne. Já jo. Já ne. Já jo. A tak je to jedna z možností. Co si o to myslíš? Je to jedna z možností. Když to teďko vzdám a řeknu, jako tak se vrátí k moci, tak co z toho bude? Jo, proč? My to nemáme, mně to je jedno. Ne. Já se vrátím k tomu, jak jsi charakterizoval ten sjezd. Jo. Ta legrace, která je ozdravná z toho, že si zvolí předsedu Bůh ví kolika procenty hlasů. Stejně jako stan. Tak, no. Že o to nic nečekáme a že ten sjezd je nuda, tak to je taková věc jako duševní hygieny, že se tomu posmíváme. Ale ve skutečnosti to žádná sranda není. Je to sjezd strany, která osciluje kolem 30%, teďko má něco nad 30% a už to něco vypovídá o stavu společnosti. Je to hnutí, který mění svoje názory od začátku jeho vzniku až poteď tak dramatickým způsobem, že našel jsem na jejich webu dokonce, že nabízejí pořád tu knihu O čem sním, když náhodou spím, přestože všechny východiska, které v té knize jsou uvedena, už neplatí. Je to zcela jinde a zcela jinak. To znamená, že euro nechceme... To tam nebylo. Buďme fair. V té knize? Ne, dobrá. V té knize už byl proti euro. Korespondenční volbu, dokonce digitální. Digitální. To tak, nejde. No, tak. Těch tezí je tam vícero. Tato strana, která je zcela bezzásadová, která nepřináší žádný obsah své politiky a její hlavní heslo je jsme tu pro lidi, tak ta se těší největší podpoře na politické scéně, protože má prostě největší preference a za ní až jsou strany, které mají polovinu. To znamená, že to je významná věc a to, co ty představitelé toho hnutí na tom sjezdu říkají těm svým přátelům, jak Jaroslav Faltýnek přijde a řekne, drazí přátelé, kamarádi. Tak kamarádi, signifikantní, Jaroslav Faltýnek má kamarády, kteří si myslí to též a je jich tam 100 nebo kolik, 90 něco, a ty říkají, zlá média, hlavně ta veřejnoprávní, političtí komentátoři, podcasteři Jindro, kteří říkají, že nejsme demokratickou stranou, to jsou naši nepřátelé, říkají. To znamená označování nikoli soupeřů, ale nepřátel.
těch, které je potřeba odfializovat. No, tak princip, co to je odfializovat, se tam dozvíš. Dozvíš se, že Fiala je představitel, Petr Fiala, premiér. Já vím, že to je. No, jo, víš to. Tak prima. Zbývá v Mňáze až dělep. No. Že to je ukázka povýšenosti a arogance a lží. V pořádku. Říká někdo, kdo stál několikrát před soudem za to, že lže a byl pravomocně odsouzen za to, že se musí za tu lež omluvit. Myslím, že nikde jinde v té politické scéně není tolik příkladů. A to tvrzení, že všichni jsou proti nám a my chceme zachránit lidi za každou cenu, my se musíme mobilizovat a my musíme jít do terénu a my musíme postavit okresní strukturu strany, protože jejich příznivců je něco pod 3000, něco přibližně. Členů. Ty politické strany ztrácejí člen, nemají je, že jo? Ty, který mají nejvíc členů, jsou tradičně Lidovci a ODS má kolik, 12 000 lidí? Málo. Komunistů bude víc ještě. Jo? No jasně, no, tak to ještě nestačilo všechno. Já myslím, že tohle sdělení je strašně silný a že je důležitý se mu věnovat proto, že to jako předznamenává ten politický boj a že dávají jasně najevo, že obsah není podstatný, že podstatná je forma a že tou formou, tou razancí a tím bojem s nepřítelem budou chtít vyhrát volby. Všechno, co jsi řekl, když se ptáš, co si o to myslím, je pro mě úplně jako v pořádku. Já na tom nevím nic špatného, takhle jsem těch sjezdů zažil mraky za ty léta, co na ně jezdím, nebo co jsem na ně jezdil. Je tam jako víc věcí, které, jestli dovolíš, tak já řeknu k ním několik postavů. Ty jsi zmínil postavu Jaroslava Faltýnka, mimochodem měli bychom připomenout tady publiku, že to byl poslanec za kraj Vysočina taky. Ještě jednou moc blahopřejeme. A nicméně, ano, zatleskejte si, to je, myslím, moc hezké. Nicméně, když se na to podíváš z dálky, tak zjistíš, že vlastně jenom on a Andrej Babiš na tom sjezdu reprezentovali nějakou kontinuitu té strany nebo toho hnutí. Jo. No, jako od počátku. A mě to teda překvapilo, že tam ten Jaroslav Faltýnek byl připuštěný, protože jestli je jako v zájmu Andreje Babiše, aby si na někoho jako lidi už vůbec nikdy nevzpomněli, tak je to Jaroslav Faltýnek. Jo? Se svým diářem. Přesto měl sám potřebu, a to hnutí taky, ukázat ho jako někoho, kdo je zakladatelem. Někoho, kdo přišel vedle toho Andreje Babiše s tím, že založili tehdy tu první instituci, ze který potom udělalo zkratku ANO 2011. Ano, to je pravda. Nicméně mě to připomnělo to, že vlastně my dneska zažíváme tu stranu v její, řekněme, třetí reinkarnaci, přičemž jediný pevný bod, kromě Jaroslava Faltýnka, který se tam přišel ukázat a zase odešel, myslím, že už ho neuvidíme nikdy, tak je samozřejmě předseda. Ale že když se člověk podívá zpět na to, a teď nemluvím o programu, teď mluvím jenom o těch lidech, jo, a kteří s nima začínali v tom roce 2013, já to některým z nich rád připomenu, kdybych je měl všechny vyjmenovat, tak tady sedíme ještě 2 hodiny a to nemůžeme. A to bychom k tomu měli ještě přidat některé ty počáteční sponzory nebo dárce pro tu stranu. To byl Andrej Babiš, ne? Ne, tam bylo několik jako subjektů, několik firem a několik lidí, kteří měli dojem, že to je opravdu nový vítr do české politiky a že to přinese ozdravně něco, co naruší tu atmosféru celkové korupce. Tak si vzpomeň na ten odér, který byl po Nečasově vládě, a kdy ten národ jako vlastně čekal na to, až někdo přijde a řekne, ne, mělo by se to dělat poctivě. No. Tak přijde někdo, kdo do té doby, než založil to politické hnutí, byl s těmi stranami spojen a docela z čerstva jim pomáhal v jejich existenci, aby měli peníze na svoje volební kampaně. A měl tam taky svůj střed zájmu a docela jako vážný požadavky po tom, co od toho státu chce. Jasně, ty jsi narazil na to, že ta strana a právě jejich představitelů fakticky zrušili potřebu existence fact-checkingu. Mm-hmm. Protože to můžeš dělat, jo, a můžeš na tom strávit celý dny, můžeš to dělat online a stejně ti to je k ničemu. Jo, protože to vlastně, to echo, ta odezva je veškerá nulová. Jo. Jako, já jsem teď slyšel Andreje Babiše mluvit velmi nehezky o 90. letech znova a říkal jsem si, co?
jako éra, v který on se stal, jako nastoupil k tomu, aby se stal jako dolarovým miliardářem za účasti své jako švýcarských spolužáků, který nikdy nikdo neviděl, jo, a neuvidí už taky pravděpodobně, tak to je pro něj teďka to tmavý období. A je to, a víš, co je na tom důležitý, že to je vlastně úplně jedno. Já jsem si to uvědomil teď, když jsem, protože kolem Andreje Babiše, kromě toho, že má sjezdy, tak se taky odehrává spousta dramatických událostí celou dobu, co je v politice, u soudů. Tak on, mimochodem, tenhle týden ho čeká soud kvůli Čapímu hnízdu, což kdybyste nevěděli, tak je to případ, který teď to bude 8 let. Já jsem, moje nejstarší dcera slavila ten den 15, tak si to pamatuju velmi dobře. Teď bude 23. Byla schůze sněmovny, mimořádná, kvůli Čapímu hnízdu, která nebyla dodnes formálně dokončena. Jo? Ona teda skončila tím volebním obdobím, ale... Už jako, nebude, Jindro. A, no, nebude. Jo. A kromě tohohle soudu, který bohužel my nevíme, jak dopadne po těch strašných letech, tak on zase minulý týden se kolem mě udehrával jiný soud. A to byl soud, který se týkal jeho údajní spolupráce s STB. A já jsem se na tom uvědomil jako ten krásný vývoj. Jo. Že on, když v roce 2011-12 do té politiky vstupoval, tak si myslel, že, a to měl asi možná tehdy i společensky pravdu, že je nepřípustný nebo nepřijatelný a že ho prostě poškozuje to, když má na sobě tu nálepku jsem agent STB, agent je příliš hezký slovo, jsem spolupracovník v kategorii agent. Začal se soudit, dodnes to není vyřešený a není to jeho vina, upozornil. Jako z velké části to není jeho vina. No ne, tak ten a je to, ale navíc se to soudí na Slovensku. Ale hlavně to dneska je vlastně každému úplně jedno. Z jeho voličů určitě. A já jsem se přistihl, že mně je to vlastně jedno už úplně taky. A skoro si říkám, že mi je skoro úplně stejně jedno to Čapí hnízdo. Že to vlastně všechno se tak jako zvolna odebírá do nekonečna. Že se to rozplizne. Že se to úplně rozplizne. A že to je vlastně úplně jedno. No ale tam něco nezdravého v tom výkonu spravedlnosti přeci jenom můžeme najít, že ano. Když no jasně, něco, nemůžeme když něco trvá tak strašnou dobu, bez ohledu na to, jestli je to manipulativní nebo ne, a jestli právníci té či oné strany, státní zástupci nedělají svoji práci správně, anebo jestli advokáti toho obžalovaného zdržují ten proces, do toho já vůbec nechci mluvit a nepřeju mu nic zlýho. Dokonce je klidně možný, že se soud rozhodne, že ten čin se nestal, nebo že nebyl trestný, nebo něco. Tak já nechci nikomu připisovat vinu. Ale samotný ten proces je něco, co býval takový požadavek na politiky, že když jsou z něčeho podezřelí, nedej bože, trestně stíháni, nebo dokonce obžalováni, to znamená, budou stát před soudem, takže by tu politiku neměli dělat, že ano. To je strašně dávno. No tak pamatuješ si na Vláďu Mlynáře, třeba na jeho odstoupení ze zcela vykonstruovaného trestního činu a přesto trvalo to 6,5 roku, než soud rozhodl o tom, že čin se nestal a stát se mu posléze omluvil, jo. Ale čestné to bylo. A teď je otázka, jestli se to politikum vyplácí. Jestli někdo, kdo takovou dobu, jako je 6,5 roku, v tomhle případě 10 let, kdyby čekal, tak už se do politiky nikdy nevrátí. Jo? Vlasta Parkanová má poškozený zdraví a myslím, že důvěru ve stát má nulovou. Tam není chyba v Babišovi. Jo? Tam je chyba v tom systému a ten potom se odráží na výkonu té politiky jako takový. A může to být dokonce i jeden z hlavních motivů, proč tu politiku dělám, abych se zbavil té trestnosti. A my to nevíme, jestli to tak je, ale můžeme to předpokládat. A když jsi mluvil o tom propojení, o tom zrcadlení té politiky slovenské, tak tam jsou ty též příčiny, proč vlastně chci držet moc. Protože obsahově tam nic není. Jako, co chci dokázat? Žádná programová teze, která by byla tak zářná a která by předváděla cestu k tomu, aby opravdu země prosperovala, já ji tam nevidím. To znamená, že někde je tam nějaký jiný motiv k tomu, proč chci držet moc a proč ji chci získat. Mimochodem to Slovensko je hezký příklad, pomalu se k němu blížíme, ale úplně stejně je na tom Trump. Že jo? Já jsem mimochodem poslouchal, že Donald Trump, u kterého se řeší jako absurdní záležitosti, jako ve smyslu, no bezprecedentní možná. Já jsem teď poslouchal naši kolegyně, nebo moji kolegyně Lenku Kabehelovou v 559, která tam měla amerického právníka, který byl dokonce bývalý státní zástupce, jako velmi elitní advokát dneska. A ona se optala, no a jak se vlastně v Americe v takovým případech postupuje, v případech, jako teď prožívá Donald Trump. A on říkal, no víte, ono se to ještě za 250 let nikdy nestalo. Což je přesně ten podobný příklad. My nemáme za sebou 250 let demokracie, jako kratší úsek, ale tady stavíme pevní milníky, protože tímhle tím se jako něco úplně zásadně změnilo. A to Slovensko, který teď prožívá, myslím fakt,
blitzkrieg toho, co tam ta Ficova parta, včetně naděje na slušnější politiku Pellegriniho, jak se jako ledas domyslel, tak která to tam betonuje a mění zásadě, tam jako podepisujou korupce jako trestný čin, absolutně snižují sazby, měněj v obsazení prokuratury, policie, jo, škrtají peníze pro neziskové organizace, pro televizi veřejnoprávní, tak to je, myslím, něco, z čeho, co teďka ten Andrej Babiš jako velmi pozorně sleduje. Protože tak jako, a pokud se vrátí Donald Trump, já si to nepřeju, ale já vlastně nevím, co si v té Americe přeju vzhledem k té nabídce. Mm-hmm. Nabýt Američanem, tak snad kandiduju sám. Jo, jako, nebo prosím někoho, jestli by to ještě nechtěl říct, protože ta nabídka je strašná. Při všem úctě k Joe Bidenovi, který před 20 lety udělal určitě spoustu důležitých věcí, ale nejsem si jistý, jestli se na ně už pamatuje. Jo. Tak, já bych takhle příkrej nebyl, já myslím, že není strašná, ale určitě neatraktivní. Jo. Ten rozdíl cítíš asi v jazyce. Ne? Jakože já jsem to řekl ošklivě. Já jsem to nemyslel, že si nevážím starých lidí. Já jsem chtěl říct, že si jenom myslím, že by lidi od jistého věku neměli řídit Spojený státy a svět. Jo? A měli jsme o tom speciální epizodu, kdy o tom mluvil Saša Vonda, jak je možný, že se ta Amerika země s největší demokratickou tradicí dostala do situace, kdy se vybírá mezi Trumpem a Bidenem, ale o to nejde. Jde o to, co je podstatný. A to je to, že stejně jako Trump 2.0 nebude stejný, a o tom mluvil ten Saša Vonda, pravděpodobně, jako byl Trump 1.0, že už tam nebudou ty starý republikáni, kteří ho budou bezdět. Tak stejně tak Fico v této fázi je, on je teda 3.0 Fico jo, v tuhle chvíli, tak je daleko brutálnější, než byl v té bývalé fázi. Tak já si myslím, že pokud se Andrej Babiš vrátí k moci, a já jsem to teda ten jeho projev na tom sjezdu pochopil tak, že on chce být předsedou vlády, že on jako no to si pochopil správně, protože on to sám řekl. Jo, to je moc hezká epizoda, kdy Karel Havlíček dopoledne říká do mikrofonu, že se nemá smysl bavit teď o tom, kdo bude premiérem, až oni vyhrají volby, protože o tom bude vnitrostranická diskuze. Bude tam diskuze. Jistě by mohlo více lidí být i premiérem. A odpoledne Andrej Babiš odpovídá na otázku novinářů, tak pane předsedo, budete chtít být premiérem? No, proč bych jinak byl lídrem? Samozřejmě, že budu premiérem. Havlíčka trošku vystřelil, že? Já si, že to nevěděl chudák, asi si to neřekli předtím. A že ho necháš rok dělat. A mě ho bylo úplně líto toho Karla Havlíčka. On se tak snaží strašně. Ne, já to, ale jako, a mimochodem, ale to zase nadostane, jako abychom jako tu pracovitost, kterou oni předvádějí, Karel Havlíček, Alena Schillerová, která k tomu jako přidává, myslím, celkem užitečný kurz asertivity. On to taky říkal, že je potřeba zabrat a že oni musí ráno v 9 už odjíždět, nebo v 8 dokonce říkal, odjíždět z nějaký fabriky v Ústí nad Labem, aby mohli pokračovat ve své práci, protože tam musí mluvit s lidmi. Tak jsem si vzpomněl na jeden takový rozhovor Gustáva Husáka do nějakých tehdy režimních, myslím, že do rozhlasu to říkal, nebo do televize. Já to znám ze zvuku, kde říká, že ty významné provozy našeho průmyslu, především tento strojírenství a ten těžký průmysl, ale také stavebnictví, že je potřeba s těmi lidmi mluvit a hodně pracovat. Ale to je pravda. Ale já bych si to vůbec nedělal legaci. Říkali jsme si, že se pokusíme jako nezlehčovat to, jako jestli bude Karel Havlíček toho je schopný. Být každý já si z toho vůbec nedělám legraci, mě z toho běhá mráz po zádech. Já se ptám, jestli tam bude taky někdo jiný. Víš, jako z těch, jako teda, jestli tam jednak přijde někdo do té práce, když tam bude stát Karel Havlíček, ale... Že Karel Havlíček si dá úkol a splní ho. A všichni přesně ostatní... Tak, přesně. A že on v těch půl pátý prostě vstane a pojede tam. To, že mu pak Andrej Babiš po roce, když z něj dělá stínovýho premiéra, řekne, chtěl bys být premiér? No, nebudeš. Tak to je jako jiná věc a to je prostě součást jako toho, když se do té skupiny dáš. Ale jako, co se týče jako pracovitosti těchto lidí, včetně Andreje Babiše, o té vůbec nemůžeš pochybovat a ono to nese svoje výsledky. No, to, no je to mysle... já právě nepochybuju, proto to považuji za závažný. No. Ano, já to ne... Já vždycky jako čelím tomu, čím dál víc to je celou dobu stejný, on to používá i ten Andrej Babiš. Jako my jsme asi provládní podcast, mimochodem, jestli jsi to nevěděl. A my jsme ty provládní novináři, což já mám vždycky radost, že mě někdo někam zařadí takhle jednoduše. Zvlášť, když potom vidím, že ty provládní média, které píšou ty
provládní články, jak si Petr Fiala uložil milion v kampanice a zapomněl na to, tak jak to pak Andrej Babiš používá a mává tím, to dělal Paroubek pravidelně. Jiří Paroubek nás vždycky nazýval jako proodésáckou mediální ekipou a pak, když vydal knížku 150 hříchů Mirka Topolánka, nebo kolik to já bylo, vím, co máš, tak to bylo narvaný těma textama, které jsme napsali my. Jak říkali, že jsou proti tomu, aby se v politice kradlo a ukradli vám celý obsah jednoho podcastu? To bylo moc dobrý, jo. To se teď stalo minulý týden. A to jsem teda ocenil, protože to, já nevím, takhle, musela to na sebe vzít Alena Schillerová, protože já si nemyslím, že ona odstříhala ten podcast, jo, ale ona mluvila o tom, že přesně, že se v politice kade a že ten tím příkladem může být ten případ Petra Fialy, v kterém ten Petr Fiala teda nevystupoval úplně nejšikovněji, mám ten dojem. Nicméně to udělala tak, že vzala našich 26 minut podcastu s Jankem Kroupou, Seznam zpráv, sestříhala to na 5 minut, dodali k tomu, nebo sestříhala, ona je pod tím podepsána, hnutí. Jo. Sestříhali to, dali k tomu dětskou grafiku takovou, jako v malování, jo, a dali si to na Twitter. A celý den dělali, že to je v pořádku. To je proto, aby i děti věděli, jak se v jiných stranách krade. Ano. No jo, ale pak strašně dlouho, jako my jsme jim napsali, ať, jako že samozřejmě nemůžeš zabránit politikům, aby používali tvoje texty, naopak, jako... Proto to děláme, abychom pozornili na případné věci, které by měli řešit ty politici. Ale jakože ti se stříhají v obsah, tohle hnutí. A jako vezme si ho a pak se tváří půl dne, že tam není, že vůbec nereagují. A pak to stáhnou a napíšou, že jsme jim zakázali to šířit s takovým jako tím blbým smajlíkem. Ale to bylo, Jindro, naposledy. Příště už ty rozpaky mít nebudou. V tom já počkej, vidím, jak myslíš, no, protože jako, že už tam to sebe úplně... Ať se vrátíme k tomu jejich sněmu. No. Ta atmosféra, která tam vládla a to rozhodnutí a ta výzva k tomu společnému boji a k tomu jako stavět tu stranu na práci. Jo, musíme, co ta práce ovšem obsahuje, to víme. To je Instagram Aleny Schillerový, možná tenhle ten ukradený podcast, ale to bude dál přece gradovat. To znamená, oni počítají s tím, že do toho půjdou. A teď tam vyjmenovávají taxativně, kdo je ten nepřítel a vedle těch veřejnoprávních médií jsou to ještě taky energetické a zbrojařské firmy. No. To znamená, že už mají nějaký plán, co s tím budou chtít dělat, co budou chtít konkrétně problematizovat. Kdybych se vůbec nedivil, kdyby se v relativně krátkém čase objevil najednou, možná, že na Seznam zprávách, ať teda jako víme, že to je nestranná věc, někde nějaký podhozený materiál o tom, že nějací energetici nebo nějací zbrojaři nedělají něco správně. Ty něco víš? Ne, ale předpokládám to, protože to řekli. Já jsem totiž dobrý na kremlinologii a mně to připadá, že se to dá použít i na tenhle ten druh komunikace. Jasně, tak nepodceňuji zase jako to, že máme nějakou jako běžnou redakční a editorskou kontrolu. Já jsem kontrolu. To nemyslel na vás, jo? No ne, takže mluvíš o tom, že by se to prohodilo přes nás, ale znova, jako nepřekvapuje mě to a patří to prostě k věci. Pracovitost. Chtějí vládnout. Jo, chtějí vládnout a ono to zase jako sebou nese i nějaký jako náklady, respektive není to jednoduchý. Jako Andrej Babiš, teď to budou 4 roky od covidu, Andrej Babiš to pak jako velmi dobře poznal v covidu, kdy jsem viděl to a myslím si, že jako málo kdo by z toho vyšel líp. Jo. Já si nemyslím, že by nějaká vláda to zorganizovala líp než Babišova vláda. To, když on říká, že to je to nejhorší, předtím stál český politik od roku 1991, tak, nebo od roku 1990, tak má asi pravdu. Jo. Nikdo nevěděl, jak se s tím chod. Nicméně bylo na něm vidět, jak to bylo jako nespravedlnost hroznou. Jo. Že to vlastně bylo poprvé, kdy on se v té politice dostal k něčemu, co je problematický, pak se to jako dál řetězilo, ale že to tak jako není jeho úkol řešit nějaký těžký věci. Že? Protože když nastoupíš v době ekonomické prosperity, což on vlastně do ní nastoupil před 10 lety přesně, do té rozjíždějící se, tak nečeká, že ten svět bude k tobě takhle nespravedlivý. Jo? Ale teď jsem... Ty máš nějakou otázku na mě určitě, viď? No, tu jsem zapomněl cestou, jo? Ale chtěl jsem ti samozřejmě položit. Jo, vím, že to, co tam zaznělo, mně přišlo ve srovnání s, to nás říkají celou dobu, ale ve srovnání s těmi minulými rokama jako až jako velmi konkrétní, jako daleko konkrétnější to označování těch nepřátel. Já jsem tam třeba poprvé slyšel od nich to, co používají typicky SPD a Miloš Zeman, a to jsou neziskovky. Jo? Což když se podíváš na Slovensko, tak
neziskové organizace, ať už to znamená cokoliv, a upozorňuji, že největší neziskovkou v této zemi je Fotbalová asociace České republiky. Jo. Nicméně ta asi není míněná. Jo. Myslím, že budou míněný jiný. Tak, že se neziskové organizace stávají terčem, jo, že terčem jako jejich zájmu, kritiky a že se na tom staví program. Karel Havlíček tam mluvil o tom, že prostě tuto zemi nebudou řídit jako neziskovky. Já slyším Roberta Fica. Jo. A vzhledem k tomu, že vidím, jak to na tom Slovensku jde, když se chce, jo, tak z toho nejsem úplně klidnej. Na druhou stranu, jak říkám, mně je jako jedno, kdo v té zemi bude vládnout, protože já jsem novinář a pracuji s tím, co mi zvolíte. Jo. No ale teďko definuješ to Andrej Babiš 2.0. Jo? To znamená, už jsme poučeni a víme, co máme dělat. Já bych se ještě vrátil potom k těm médiím, především k tým Mafře, jako co s tím bude a tak, ale jestli vidíme Orbánovu politiku a jeho pevnost, to znamená, že má ústavní většinu a že vlastně je neohrozitelný, tak kdybych byl u nějakého rozhovoru Orbánova s Ficem, tak bych pravděpodobně slyšel toto. Nám se vyplatilo, že jsme nechali vyhladovět média a trošku jsme je postátnili. Vyhladově tak, že zabráníme v tom, aby dostávali inzerci od firem, které si necháme zavolat, aby políbili prsten a věděli, že když budou k nám vlídní, to znamená, nebudou financovat neziskovky a média, no tak my je budeme mít rádi a možná budou mít lepší podmínky. Druhá věc je, neziskovky budou možná, je to šikovná věc, spojte je s nějakým Šorošem, najděte si z vnitřního nepřítele, a řekněte, že jsou zahraniční agent, tak jako to udělal Putin v Rusku. Tyhle dva kroky jsou naprosto nezbytné pro to, aby si vylikvidoval občanskou společnost, jakoukoliv aktivitu, a aby si posléze mohl dělat zákony, kterými ten stát ukradneš, respektive omezíš svobodu v té zemi a kontrolu toho státu natolik, že ti vlastně zůstane. Jaký jiný princip by si do toho ještě přidal, Jindro? Jaký principy bych přidal? Já myslím, že to stačí vlastně, jo? No, takže jo, jasně. Jako kontroluješ vlastně ten biznis, protože ten velký biznis potřebuje mít trochu představu o tom, že má nějakou budoucnost té zemi, jo? Tak nabídneš jim, jako přijďte, my si s váma budeme povídat a budeme si povídat za to, že uděláte přesně to, co chceme. To znamená, přestanete platit svoji inzercí ta média. A že nebudete dávat dary neziskovkám, protože ty by mohly být našimi nepřáteli. Na druhou stranu, ano, to je pravda. Na druhou stranu, jako Fico s Orbánem to mají přece jenom jako lehčí v tom, že mají třeba jednokomorový parlament, což my jsme jeden z našich prvních dílů, no, prvních možná byl desátý, tak jsme věnovali tomu, proč máme rádi Senát. Zdravíme Miloše Vystrčila. Je tady už předseda Senátu, ano. A to já jsem měl, zase abych zachoval, dobrý večer, ale zase abych zachoval jako svoji image jako nestrannosti, já jsem měl rád Senát i za Milana Štěcha. Jo? Já jsem měl prostě rád Senát, já mám rád Senát jako instituci, protože vím, proč je důležitá, ale když jsi mluvil o tom, o těch, tak tímhle to měli lehčí, ty dva, Orbán a Fico. Když jsi mluvil ale o těch neziskových organizacích a o těch jménech tradičně s nima spojených, já jsem si vlastně vždycky říkal, jak je možný, že se v Česku v podstatě neujal model strašení Šorošem. Jo, kromě opravdu těch obskurních... Počkej chvíli, to přijde. No, počkej. No, jasně, ale ono to má jeden háček, na který my jsme kdysi přišli, protože Andrej Babiš se s Georgem Sorosem setkal těsně před svým vstupem do politiky. Tady v Praze, v hotelu Four Seasons, kde byl... Tady to není, tady je Jihlava. Myslím, tady v Česku. Jo, takhle. Jihlava a Vysočina spojuje Česko. Tak já myslím prostě v Česku. A on se s ním normálně sešel. A od té doby odmítá, my jsme mu tu otázku položili několikrát a on odmítá odpověď na to, o čem se s ním bavili. Jako o čem se spolu bavili. Jo? On to nechá SPD. Je to samozřejmě úplně irrelevantní, nicméně to je taková věc, která tomu trochu brání. I když teď jsem... Teďko řekl nějakou větu, která tak trošku smrdila takovým tím antišorošismem malinko. Ale ještě to slovo nepadlo. Já se těším... Skrytým antisemitismem. Ještě to slovo nepadlo, nebo to jméno nepadlo, ale on říkal, že jak se ocitnul na tom, a podle mě teda nezaslouženě, na seznamu těch ruských bakterií, mně se ani nelíbí ten pojem, musím říct, který vydal nějaký ukrajinský web, takže zatím stojí organizace, která je podporovaná, a teď to popsal,
a ten popis přesně seděl na George Soroše. Nicméně my máme jako vlastní Soroše, že jo? Tady vždycky jako Soroš byl Kalousek, Bakala, trochu ty, teďka Aspen. Jo, kdokoliv vlastně se hodí, jo. Jo, jako jo. Že my si vystačíme z domácích zdrojů, to je taková hezká tradice, ale to, že to je namířený tímhletím směrem a že to bude čím dál silnější, to si myslím, já bych teda jenom k těm seznamům chtěl říct, Jindro, že seznamy prosím ne. No. Seznamy bych čekal od někoho jiného. Ne. Seznamy, jakýkoliv seznamy, nepřátel čehokoliv, je třeba odmítnout proto, že to jsou prostě seznamy Židů. Dejte si na to politici, i ti, kteří si říkáte, že jste neziskovky bránící svobodu, dejte si na to bacha. Já s tebou souhlasím. Naprosto. I když... Takže se nedivím, že na to může být Andrej Babiš naštvaný. Jasně, prostě... ale ta podstata byla v tom, že se ty neziskovky stanou, to, co vykládá Tomio Okamura už 5 let, jo, ten vždycky vytvoří vyrovnaný státní rozpočet tím, že škrtne peníze pro neziskovky. Jo, v tu chvíli tam má 140 miliard asi, jo, plus, ale že tohle to ten Andrej Babiš a Karel Havlíček samozřejmě přebíhají. No jo, ale ono, to je vážně docela důležitý, protože ta cesta, kterou ušla ta země, tadle země, za těch 30 let vývoje, nebo víc než 30 let vývoje, ta vedla k tomu, že se ten Havlův koncept občanské společnosti vážně ujal. A že občani, což tady vidíme v sále, mají interes o to, co se kolem nich děje a zajímá, jak funguje politika a chtějí do toho mluvit i mimo konkrétní jedny volby do parlamentu. Chtějí do nich mluvit tak, že určují svá vlastní témata a že s těmi tématy sami zachází podle toho, jak jim to přijde právě správný. A proč ne? Zas někdo jiný má za správnost něco jiného a dělá každý, co umí. Je to stejný, jako když teď jsem nedávno vedl nějakou debatu, že nesnáším to slovo filantropie. Co to vlastně je? Jestli je filantropie to, když někdo podporuje to, že někdo léčí malé děti? A já říkám, všechno, co se ve společnosti děje, má pro společnost smysl. Pečení chleba, stejně jako hospodaření na poli, každý, kdo něco dělá, tak něco přináší. Nejde to rozdělovat na lepší a horší práci, na lepší a horší orientaci. V tom je ten problém toho, o čem jsme tady mluvili. Jo? Určovat, co je správně a co není správně, je cesta do pekla. To se řeknu hezky. Já jsem ti chtěl udělat přednášku. Budeš někam kandidovat? Ne. Neplánuju to. Jedině, kdyby jsi mě dlouho přemlouval, tak bych možná se vrátil do toho hasičského spolku u nás na vsi. Zbor dobrovolných hasičů. No, když jsme mluvili o tom Slovensku, tak já vidím, že ty podobnosti, které mezi náma jsou, to, jak jsme tady vtipkali na téma, jak se předháníme, že my teď před sebou ale vidíme, a myslím, že to souvisí dost jako s náladou té zemi, která se připravuje, tak jako se připravuje hnutí ANO na tom sjezdu, tak i ta země se tak trochu mentálně připravuje na návrat Andreje Babiše k moci. Ty říkáš, že se to nestane, já si myslím, že se to spíš stane. Já neříkám, že se to nestane. A nevím, v jaký podobě a kdy. Ale, já to neříkám s určitostí, jako ty, jo. Ale jestli, no s určitostí to neví nikdo, já bych si před 3 rokama v tuhle dobu myslel, že Andrej Babiš ty volby vyhraje s pestem v nose a... Máš pravdu, já bych, jo, si taky nemyslel, že když prezidentský kampani řekne Andrej Babiš, že by Polsku na pomoc nepřišel, takže to posleze zopakuje Donald Trump, že by nepřišel na pomoc východoevropským zemím, když by neplatili 2% na NATO. Teď utíkáš. Teď utíkáš od toho, kam já jsem se chtěl dostat. No, mně to přijde zajímavý a přijde mi to důležitý. Jo? Něco nečekáš a ono se to změní. My nežijeme ve vzduchoprázdnu a to vzduchoprázdno tu není proto, že nás obklopuje nějaká zahraničně politická situace, která fakt není dobrá. Ne, že nás překvapil COVID a pak se všechno zlepší. Ona přišla válka. My se neobejdeme bez toho, aniž bychom se museli nutně pokusit tu válku vyhrát. Co to znamená vyhrát, je jiná věc a potom můžeme vést jiný dialog. Nicméně, pokud to neuděláme a jakože to neděláme dobře, tak se nám ta situace, ve které se tady bavíme o domácí politice, dramatizuje tím, že podmínky, které tady pro nás budou důležitý, se můžou radikálně měnit a to za několik měsíců. Děkuji ti za pozornost. Můžu to říct, jo? Ne, já nevím co.
No právě. Protože všechno si už řekl. Ne, na to si během té cesty dlouhý zapomněl. Jo. Já jsem jenom chtěl říct, já jsem se tam dostal krátkou odbočkou k tomu, že před 3 lety nikdo, nebo já bych si nevsadil na to, že koalice Spolu udělá 108 hlasů spolu s PSTANem. Jo, že prostě to prostě může měnit. Nicméně, že ta země, zdá se mi je tak jako trochu, a to včetně příznivců té vlády, kteří se toho děsej, tak příznivců té opozice, která se na to samozřejmě těší, je mentálně nastavená na to, že tady za rok a půl, respektive za 2, může být ta situace zpátky. A to Slovensko nám ukazuje, jak vlastně strašně rychlý to může být. Jo. A vidím tam jednu opravdu jako důležitou podobnost. Jo. Slovensko za měsíc volí novýho prezidenta, bude se rozhodovat z největší pravděpodobností mezi Petrem Pellegrinem a Andrejem Korčokem. Ivanem, já se moc omlouvám. Já jsem to věděl celou dobu a jak jsi začal mluvit, tak se mi to prostě spletlo. A Ivanem Korčokem, což je... To je moje vina, že jsi to splet, jasně. Ne, je to moje vina, omlouvám se Ivanu Korčokovi, tak mezi těma dvěma. Ty volby, jak to sledují, jsou tam považovaní za jako moment, který buď to rozhodne o tom, že se to Slovensko celý vrátí znovu po 4 letech, což je strašně krátká doba, po 4 letech, kdy jsme měli pocit, že ten člověk je definitivně mrtvý politicky, Robertu Ficovi. A nebo, jestli si zachová ta slovenská opozice, ta slovenská liberální část společnosti, aspoň nějaký vliv na tu zemi prostřednictvím prezidentského úřadu, protože Ivan Korčok je kandidátem téhletý strany. No jo, ale no. Promiň, já to dořeknu. Ale ten problém přece tkví i v tom, že se nějaký Ivan Korčok musel hledat. Jo? Protože tohle bych potřeboval vystřihnout. Zuzana Čaputová. Vůbec nevím, proč jsem si vzpomněl na Ivetu Jadičovou, která prohrála prezidentské volby v roce 2009. Já nevím, kdo z nás dvou je starý tady. Biden, děláš si z něj srandu. Samozřejmě, takže já to řeknu ještě jednou. Problém je v tom, že se vůbec nějaký Ivan Korčok musel hledat, protože za normálních okolností by prostě Zuzana Čaputová, to je teď prezidentka, by si šla normálně pro znovu zvolení, tak jak to dělá většina prezidentů. Mimochodem van der Bellen, který dramaticky se opakovaly volby před 7 lety, no to je téměř 8 lety v Rakousku poprvé, protože byl rozdíl... Tam je Rakousko. Ukazuješ. Já vím, někde nedaleko tady, tak v podstatě už nedaleko, tak jako tu druhou volbu vyhrál naprosto s přehledem a většinou to tak prezidenti mají. To, že Zuzana Čaputová to vzdala, je její osobní věc a já nemám právo to nějakým způsobem hodnotit, jako její volič bych byl asi zklamaný. A proto taky jsem překvapený, že vůbec takovouhle možnost tady začíná zmiňovat český prezident Petr Pavel. Já jsem o tom napsal před 14 dny text, o tom, že z hlediska voličů Petra Pavla to není úplně dobrá zpráva, to, co on opakuje. Dostal jsem řadu ohlasů, z nich 80% tvořilo upozornění, že jsem idiot. Jo? A já si to nemyslím, teda aspoň v tomhle případě, že jsem neměl pravdu. Ale rozumíš, v roce 2025 tady můžeme mít zpátky většinu společenskou reprezentovanou Andrejem Babišem a Tomiem Okamurou. Jak se pak poskládá vláda, je jiná věc. Já neříkám, že to tak automaticky musí dopadnout. A o 2 roky později tady budeme sedět, to znamená za 4 roky, jo? A budeme si říkat, už dokonce i méně než za 4 roky, jako jestli ten zbytek liberálního Česka ubrání ten novej kandidát, který půjde do toho prezidentského souboje, který bude znova absolutně vyrovnaný. Já jsem ten článek svůj zmiňoval proto, že ten ohlas, který to vyvolalo a to množství těch negativních ohlasů na mě jako autora, nestřílejte messengera, jo, tak, že byl opravdu zapříčiněný hodně jako tou rostoucí nervozitou z možnosti tohohle vlastně slovenského scénáře. Ale tady právě ty popisuješ tu věc, která je strašně důležitá v tom, že jestliže si definujeme, že v politice je slovo velkou zbraní, tak u některých ano a u některých ne. Jo. My jsme říkali, že někdo si může trvale plácat úplný hovadiny a rozdávat lidem knihy, ve kterých zmiňuje nějaké teze fakticky moderního státu, ale pak je klidně zatratí, tu knížku bude dál rozdávat, ale bude říkat pravý opak těch věcí a bude kvůli tomu obstruovat ve sněmovně jednání. A cokoliv plácne, je v podstatě jenom pěna dnů. A někdo jiný, o kom předpokládáme, že je zodpovědný, protože už jsme si tak zvykli, tak ten použije jedno slovo a už je z toho událost. Jo? A právě, já jsem totiž na tvý straně. No. Já si myslím, že takové věci říkat nemají. A dokonce, i když si to myslím, tak si to musím zakázat, protože to vytváří, vlastně to kolíkuje herní pole. No jasně.
A proto mě zaujalo i na tom sněmu, že Andrej Babiš sám v nějakém rozhovoru myslím, a každopádně to řekl v souvislosti s tím sněmem, že prezident republiky Petr Pavel je prezidentem pětikoalice. Že si myslel, že bude prezidentem všech, tak jak říkal Miloš Zeman, dolních 10 milionů. A to byl? A to byl sakramensky. Takže tedy Petr Pavel bude prezidentem všech a on není. A přišla otázka, proč si to myslí, a on říkal, protože nevetoval zákon o důchodech. Který by pak stejně ta většina sněmovní přehlasovala. Že? Tam prokázal, že je na straně vlády. No tak jestli prezident republiky prokazuje to, že nevetuje nějaký zákon a současně řekne, že čeká, že opozice to dá ústavnímu soudu a pokud to nedá, takže to dá ústavnímu soudu sám. Jestli tím prokazuje, že někomu fandí a že je vládním prezidentem, to je už samo o sobě manipulace a propaganda a je divná proto, že Andrej Babiš přece musí tušit, že ten prezident republiky bude docela potřeba v okamžiku, kdy on by měl převzít moc, pokud vyhraje volby. A že bude potřebovat budovat nějakou koaliční základnu, protože sám na to s výsledkem, který kdyby byl takový, jako jsou současné průzkumy, nebude stačit. Já jsem si před nějakým časem, a my jsme to dokonce v jednom díle říkali, myslel, že ANO vysílá signály, že by chtělo koaliční potenciál budovat. Dokonce Karel Havlíček o tom mluvil v několika rozhovorech, že by byl rád, aby ta diskuze byla, prolínala ty body, ve kterých se shodnou strany, a vypadalo to jako nabídnutá ruka k budoucím koaličním jednáním, protože jsme slýchali a slyšíme to dodnes, že část ODS přemýšlí o koalici s ANO proto, aby zachránili stát před případnou koalicí ANO SPD. Jestli je to pravda nebo ne, je jiná věc, ale je to možné. To znamená, mluvit o tom je legitimní. A najednou jakoby se stal opak, jakoby hnutí ANO přestalo mluvit o svém koaličním potenciálu, ale čekalo ho je od druhých. To znamená, vy nám předveďte váš koaliční potenciál. My jsme totiž nejsilnější stranou. A jsou, ale. Ano, a já to říkám zcela vážně. A naopak podávají viditelně ruku SPD, protože proč by s nimi nespolupracovali, to byl taky jeden ze vzkazů toho sněmu. My to uděláme klidně s kýmkoliv. To znamená, vy se snažte, abyste s námi mohli spolupracovat. Myslím, že to je jako promyšlená věc, že to v tom nelovím jenom proto, že to je přání otce myšlenky, a že se jim nedivím, protože ten přístup podporovatelů, voličů, občanů té země k někomu, kdo může libovolně jakkoliv plácat a má pořád minimálně 30% hlasů, je prostě fascinující síla. Mě to vůbec neznepokojuje a ani mě to nepohoršuje. Ani to, co jsi říkal s tím prezidentem, no tak jako, dám se už to dořek. No dobře, tak když myslíš. No, ale s tím, já bych nerad zapomněl, čím jsi začal. A to je tím prezidentem. Úplně v pořádku. Andrej Babiš s ním prohrál ty volby jako o milion hlasů. Jo? Tak to se nezapomíná. A na druhou, jako jedna ze součástí té taktiky je, my jsme proti všem. A tím pádem i to vykreslování toho obrazu, že tady ta země vlastně patří v současné době, ona do jisté míry patří, ale jedný společenský skupině, většině, že má prezidenta, sněmovnu, vládu, senát, což má, jo, tak zaprvé teda, to tež bylo v letech, kdy Andrej Babiš do té politiky vstoupil, tak jeho část společnosti měla sněmovnu, vládu, senát díky sociálním demokratům a Miloše Zemana na Hradě. Jo. Ale to, že on používá postavu prezidenta Pavla k mobilizaci vlastních voličů, je úplně v pořádku. Udělal bych to tež, protože mimochodem tato vláda se ujala moci nebo vyhrála ty volby i díky tomu, že mohla mobilizovat nejenom proti Andreji Babišovi, ale i proti Miloši Zemanovi, protože tehdy ten Miloš Zeman ve spojení s Andrejem Babišem, byť už bylo po Vrběticích, kde se ten jako se to hodně posunulo, tak to bylo přece pro voliče té vládní koalice a pro voliče jako potenciálně Petra Pavla
to byl ten důvod, proč jít k volbám. Jako, to je síla, která tě donutí, asi spoustu lidí donutí se zvednout a jít. Jako. Takže to, že to Andrej Babiš teď otáčí, je úplně bez problémů. Protože nejsem Andrej Babiš, tak to vidím jinak. Jo. Já mám dojem, že víš, ta prezidentská figura v té přímé volbě je vlastně jakousi úplně samostatnou politickou institucí, která může v jistou chvíli substituovat vlastně politickou sílu v hodnotě strany, jo? Přestože žádnou stranu nemá. A to je ta přímá volba, to znamená to ten přímý hlas každého jednotlivého občana, který volbám přijde. Když se mluvil si o těch slovenských volbách a tam je to strašně vidět, tak jak si to popsal, že jestli vyhraje Ivan Korčok a nebo jestli vyhraje Petr Pellegrini, je zásadní pro to, jak se bude vyvíjet slovenská politika, protože jestli vítěz veme všechno, to znamená Fico veme všechno, tak v tu chvíli je jakoby vymalováno takzvaně. Jo? A u nás je to přeci jenom poznat na tom, že ty demokratické strany, a my jim říkáme demokratický, protože mají demokratickou strukturu svých vlastních uskupení, tak tyto strany, jako kdyby byly v jakési defenzivě, mohou ztrácet na svojí zodpovědnosti, na tom, že nesou odpovědnost za vládu, a taky se to projevuje na jejich preferencích, respektive na důvěře občanů v ně, tak bude tu jistě silná politická síla důvěry, která je věnovaná tomu prezidentovi. Ten prezident je někdo, kdo tím, jak je pevný ve své pozici a jakou důvěru občanů má, co prožívá, tak je schopen dávat politikům jistý druh kreditu, když s nimi mluví. A jeho tendence na začátku, aspoň jsem to vnímal, byla taková, že chtěl opravdu mluvit se všemi, kdo jsou hráči na politické scéně, pokud to nejsou zrovna fašisti. A jestliže si beru tuhle možnost, že bych mohl být partnerem, to znamená, mohl bych být kvalifikován k demokratické debatě a získat na tom body, no tak dělám chybu. To je vzkaz marketérům. Jo? Prostě mně se zdá, že to není úplně fajn, respektive já bych to nevolil, tuhle cestu. A jestli je to ublíženectví a jestli je to jenom potřeba pomstit se za to, že jsem nevyhrál nebo že mě někdo zrovna nehraje do karet, tak v tom případě vidím, že ten obsah tam mizí do úplně primitivních půdů. Jo, já si myslím, že Petr Pavel mimochodem za ten rok, to bude už za chvilku, to bude rok, co je ve funkci, na začátku března byl inaugurován 8. takže jako prokázal jednu věc, že je jako uměřený a ústavní prezident. Jo. Takže já nečekám, že on kolem těch voleb 2025 bude dělat to, co si představoval ten Zeman, co mimochodem Andrej Babiš teď několikrát zopakoval, že si nevzal dvakrát to pověření. Ten Zeman to byl ochotný, což my jsme mimochodem předvídali v době před volbama, jako natahovat do těch svých jako nekonečných lhůt a plků kolem toho, proč dělá. Tohle, myslím, od Petra Pavla nikdo nemůže čekat. Na druhou stranu on může být skutečně jako důležitý moderátor té diskuse a udělat ze sebe chromou kachnu už jako rok poté, co vstoupíš do té funkce. S výhledem, že za dva roky už budeš jako, pokud na tom budeš trvat, protože já si myslím, že to prezident ještě může rozmyslet, no, tak tě to prostě zásadně oslabuje a oslabuje to no, tvoji autoritu během toho vyjednávání, kde můžeš být opravdu důležitý. Na druhou stranu si pojďme říct jednu věc. Jo. I když má prezident tady 3,5 milionu hlasů, no, kolik to dostal, jo, tak nikdy není jako prezident, jako postava silnější než sněmovní většina. Sněmovní většina si vždycky prosadí svoje. Jo, to tak prostě je. Jo. Určitě. Jde jenom o atmosféru a o náladu. Jo. Jde o atmosféru a o náladu. No, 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 no. Jestliže jsme mluvili o souvislostech toho, co se děje kolem a jak se vyvíjí válka, která bez pochyby je naší válkou, jestli víme všichni, jestli věříme těm, kteří se tou věcí, tou materií ohrožení zabývají opravdu odborně a kvalifikovaně a kteří mají zkušenost tím, že vědí, že nastala situace, kdy si musíme říct, že ohrožení je takové, že musíme začít zbrojit, že musíme budovat silnou armádu a že budeme muset mluvit k vlastním občanům o tom, že může přijít chvíle, kdy bude každý z nás povinen svou zemi bránit. To znamená, bude určitě debata o tom, jak získat více lidí do armády, jak získat pozornost rezervistů, jak dostat možná do veřejnosti debatu o tom, jestli se nevrátí základní vojenská služba. Všechny země v okolí o tom mluví, zpravodajské služby poskytují informace o nebezpečí napadení, všichni vědí, analytici o tom píšou a mluví kolem dokola. Kolik tak asi zhruba let potřebuje rusko-putinovské k tomu, aby se skonzolidovala síly a napadlo země NATO. Tato atmosféra bude určovat
nervozitu a bude prohlubovat ten pocit bezmoci a jakýchsi obav, který neumíme nikdo uchopit, protože nevíme, co nás čeká. To znamená jako velikou sílu nespokojenosti v těch lidech. To znamená, že se celá ta politická scéna může začít velmi jako přeměňovat a dynamickým způsobem. Jestli nebudeme mít politiky, kteří o tom budou mluvit ze vší vážností a budou to ochotně s rizikem obrovským, že jim to odebere politické body, mluvit otevřeně s národem, nebojím se toho slova, národ, tak můžeme skončit strašně špatně. A když slyším potom, že jedna z těch významných politických sil, a není sama, začne říkat, že přece potřebujeme mír, nikoli zbrojení, že kupovat F-35 je přece nesmysl, když je nepotřebujeme a místo toho bychom mohli stavět školy, tak já mám doopravdy strach. No a vždycky v tomhletom hraju roli advokáta Andreje Babiše, tak je to čím dál těžší, ale přesto otázku položím. Po tom, co ho 8 let známe, v těch, a 4 roky jako premiér a 4 roky člena vlády, není on schopnej všechny tyhle ty závazky, odpovědnosti, není jim schopnej dostát a vlastně si to z druhé strany vybouřit tak jako ten Fico na té domácí scéně? Může to tak být, protože když komentuje výrok Donalda Trumpa, tak o tom, že nepomůže východní Evropě, když nebude platit svoje poplatky a vlastně vyhrožuje, tak říká, že on je na pódiu divous. Kdo to říká? Andrej Babiš o Donaldu Trumpovi. Říká, že takový ve skutečnosti nebude. A říká, to je kampaň a v kampani se takové věci říkají. Možná, že popisuje sám svůj vlastní pocit. No, ale na druhou stranu, ty jsi na tu otázku odpověděl sám. A možná, že tím můžeme skončit. Ty jsi mluvil o Ficovi, že 2-0 je někdo jiný a tak jsme ho neznali. No. Jo, neznali jsme tak ani Viktora Orbána před lety, jakým se představuje teď. Víš, já si myslím, že nevíme o Andreji Babišovi a jeho vnitřním vývoji vůbec nic. A že ten nepředvídatelnost je nebezpečím sama o sobě. Já souhlasím, a to taky proto, že on tě k tomu nepustí. Že? Já jsem si to uvědomil jistou podobnost, a teď ta podobnost je čistě formální, ale podle mě trochu důležitá. Vlastně my jsme s ním nečetli a neslyšeli dobře. Myslím, že Terezie Tománková se o to občas pokouší. A ono je to těžký, protože to je, jak jsem mluvil o tom fact-checkingu, tak ten to zrušil, tu disciplínu, protože nemůžeš fact-checkingovat jako 7 nesmyslů během půl minuty. Já jsem se včera o to pokoušel, že jsem se díval na Andreje Babiše na Primě a tam mě tam jenom zaujalo jeho tvrzení, že Anglii za chvilku bude víc nepůvodních obyvatel než původních. Jsem si říkal, to se mi úplně nezdá. Podíval jsem se na stránky britského statistického úřadu a podle posledního cenzu je bílých Britů 82%. Pořád. Jo, 82%. Takže to je vlastně jako složitý a on nemluví s nikým, kdo by to z něj jako byl ochotný dostat. Jasně, Martin Řezníček se o to pokoušel před tou prezidentskou volbou a víme, jak to dopadlo. Jo? Já celá doufám, že by mohl přijet tak Carlson a že bychom se něco jako dozvědět mohli. A já nechci malovat laciní linky mezi Putinem a Babišem, naopak. Jo, myslím, že jsme tady o tom dneska mluvili. Tak Carlson nikdy nepřijede, protože Andrej Babiš řekl, že hlavním tématem budou uprchlíci. Takže žádnej přistěhovalec už, jo, nikdo, tak Carlson zůstane za hranicema. Jasně, ale jako vážně, že to, v jakým on je rozpoložení a co vlastně, na co myslí, je pravda, že vlastně nikdo neví. A že z toho můžeme usuzovat jenom vlastně z kremlologie, to je oblíbená disciplína, z jednotlivých střípků, projevů a výroků, který často prozradí víc, než on chce říct. Můžeme pochopit, jakým směrem se ubírá myšlení marketérů ANO, nikoli v Andreje Babiše. Nepřeceňoval bych ho. Ale možná bychom ho mohli pozvat někdy k nám. Určitě přijde, 100%. Tak. Kdy má, netočíme příště, že bychom mu to rovnou zkázali. Já myslím, že 26. února. Tak 26. února. Dobrá, tak já to nechám na tobě, protože ty jsi vás takový produkční schopný. To bude super. Ale já bych skončil to naše povídání tady tím, že jsme loni v létě na malý skále na veřejném vystoupení říkali, že budoucím tématem
populistické politiky bude přistěhovalectví. To už je dávno. To je 10 let, to zachránilo Miloše Zemana a Tomia Okamuru. Bude znovu. Že to bude znovu, ano. Že ano. Se bude opakovat to, co bylo během té uprchlické krize a že ti, kteří to téma zvednou, tak se budou chovat jako prasata. Tak tím bych skončil. Ale zároveň to neznamená, že já vím, že jsi chtěl potlesk, ale jako zároveň to neznamená, a to jsme na té malé skále, to si pamatuješ, doufám taky, říkali, že to téma seriózní je a že konec konců vidíš, že česká vláda teď ve věci toho migračního paktu otočila a že jako bavit se o něm s plnou seriózností. Ale ty víš dobře, že ti myslím, že se bude zneužívat. Ty myslíš to, když říká, že v Británii už nežijou skoro žádní bílí obyvatelé a ono jich je 82%. Přesně to jsem měl myslím. Ano, prosím, pěkně. Tak jo, tak dáme hlas publiku. Děkujeme, ano. Je to vaše. Dobrý večer. Moje jméno je Arseny. Já mám dva dotazy, takový jako rychlý, striktní. První je víc sportovní, co říkáte na výsledek West Ham United Arsenal. A druhý... To byl nejlepší zážitek letošního roku, vám musím říct. Druhý dotaz směřuje samozřejmě trošku serióznější na interview Putina s Carlsonem. Ano, jsem s tím. Jaký z toho máte pocity? A dohromady tyhle ty dvě věci, spíš jako takový váš tip pro víc citlivý lidi, jako jsem já, kde hledat ten správný balanc, že my tady v Evropě sledujeme ligu anglickou, italskou, chodíme na pivo a kousiček od nás Putin dává rozhovor a kouká na to prostě miliony lidí. Moc děkuju. Já bych teda chtěl říct, že jako co je neseriózního na vítězství 6-0 na West Hamu, jo? To já považuji za velmi důležitou věc. A teď k tomu takový, já jsem to opravdu celý poslechnul a v autě, když jsem jel do Trnova v pátek a vlastně mě překvapilo, já nejsem kremlolog jako ty, jo, ale jak strašně prázdný to bylo. Jo. Jak vlastně... Jak nikdo z těch dvou nevyužil vůbec příležitost. Po té první půl hodině, to je, mimochodem běhali pěkný mýmy po sociálních sítích, otázka, proč jste napadli i Ukrajinu? Odpověď. Před 4 miliardami let, kdy země procházela svou fází ochlazení. Jo. Se první život teplokrevných živočichů odvíjel na území současné Moskvy. Současné Moskvy, přesně. Tak to mně přišlo, že vlastně, že ten začátek, on evidentně nevěděl, o tom se mluvám hodně, jako kudy kam ten Tucker, jo, jako, nicméně on tam nebyl jako novinář. On tam byl jako nosič, se říká nosič diktafonu, jo, který prostě jako dal té ruské propagandě a tomu Putinovi do služeb svůj a s maskem svůj kanál a svoje moderovaný projev, desítky milionů prostě diváků. Co mě tam jako... Ale svůj učil to splnilo, Indro, jo? Splnilo, já řeknu... Mluvíme o tom tady. Mluvíme, protože to je jediný západní... Nechci říkat novinář, jo, jako moderátor, který s kterým Putin za ty dva roky mluvil. On odmítnul CNN, odmítnul jako všechny další televize. Ale ve studený válce byl Dean Reed? Dean Reed byl proti takový Carlsonovi prostě blbeček. To byl Trabant s americkou značkou. Jo. Ale tohle to je, myslím, daleko nebezpečnější. A mně tam přišla jedna věc zajímavá, kterou jsem si uvědomil, když tam ten Putin říká, přestaňte dodávat zbraně a okamžitě je po válce. No to je pravda, bohužel. Jo. A uvědomil jsem si jenom, že tohle já tady slyším 2 roky od tady místního mírového hnutí. Jo. Můžeme si těch men tam dosadit jako mraky. A je pravda, že od toho hnutí, ano, jsem to už slyšel taky, byť míň, než bych možná předpokládal za ty 2 roky. Ale to jsem měl zrovna kolem Mladý Boleslavy, si vybavuju, že daleko častěji to slyšíš od Lubomíra Zaorálka, nebo Druláka, nebo toho Mladýho Stropnického. Jasně, ty party kolem profesora Hořejšího a spol. Jo. Tak samozřejmě, jo, teď se prokázalo, že to je propojené myšlení. Že inspirovaný bych skoro. Vyprovokovali je, že jo. Ta Ukrajina, Západ, teď už ne Ukrajina, teď už Západ, NATO vyprovokovalo Rusy. Museli bránit svoje území. No, proč to ten Putin dal podle tebe ten rozhovor? Potřeboval ukázat, že přemýšlí jako historik. Že tím tráví čas od covidu. Znalci v Rusku o tom mluví, píšou, jak se tou materií nechal unést a jak si interpretuje dějiny tak, jak potřebuje.
Bylo to znát, ten projev byl, já když o někom říkám, že fakt není chytrý, tak tohle nebylo chytrý. Takže to uvažování není racionální, nevychází ze znalostí. Je to vlastně jakási emoce, ten člověk je jatej svým vlastním pohledem na svět, to znamená to imperátor, který se odvažuje vraždit jiný lidi proto, že by si sám rád interpretoval tu budoucnost, to je tu minulost, tak jak ji říká a jak je schopný o ní mluvit. Jo. Ještě jenom dvě krátké věci za prvé. Já jsem s tím také těch prvních půl hodiny docela soucítil, chci říct. A druhá věc, že... Já mu to přeju. No já jsem si trochu připadal jak on. A druhá věc je, že žádný novinář na světě, novinář hodnej toho jména a té profesionality, nedostane rozhovor s Vladimírem Putinem. Nedostane prostě, protože to není v jeho jako zájmu. On nechce, aby tam přišla Christian Amanpour a proč? Dusila ho. Jako, proč by to dělal? Jo? To prostě, takže jako mluvit o tom jako o novinářském rozhovoru je vlastně a já si úplně i tak mimo. Jsem přesvědčený, že ten rozhovor byl hlavně kvůli lidem doma, to znamená kvůli Rusům. Že s ním mluví nejlepší americký novinář. Jasně. A ten vzkaz, který byl Vozovka, občas sem tam poslán ven, tak to bylo minimální prostor pro to. A ty zkazy asi na té druhé straně znají. A ještě že? Ale ta otázka Arseniova byla, že my si tady chodíme na pivo a na Ukrajině se bojuje. No to je něco, co třeba mě nenechává v klidu. Jo? Já, když se dívám na ty obrázky z Ukrajiny, a taky proto, že tam občas zajedu, a protože organizujeme v Paměti národa pomoc, jakou dokážeme, taky samozřejmě s velkou podporou dárců, kteří nám dali tu důvěru, a my jsme mohli poslat pomoc ve výši 500 000 000 korun na tu ukrajinskou frontu. Tak já, když vidím, jak tam ty lidi umírají a jak se občas vrátí domů a nemoc často, aby pochovali svoje děti a jdou tam zpět, tak je mi hanba, že nemám v sobě tu sílu, abych se sebral a jel tam do těch zákopů s nima. Jsem na to starý, ale tím se nechci vymlouvat, jo. Možná, že mám taky strach. Možná využiju příležitosti i tady a upozorním, že 24. února v den druhého výročí napadení Ukrajiny se v Praze koná spousta akcí po uličních demonstrací. Je tam koncert Kašpárka v Rohlíku pro děti, je tam koncert dospělých, včetně ukrajinských kapel ve Foru Karlín večer. Spolupořadatelem je Paměť národa, takže kdyby to někoho zajímalo, tak vás všichni v Praze rádi uvidíme. Dobrý den. Jsem teda přišel z Brna, tak se mluvám, že nejsem z hlavy. A mám otázku, když jste se vlastně bavili o tom Orbánovi, že jaký je, taky Fico, ale na té evropské úrovni se vlastně dokázalo schválit ten balíček pomoci Ukrajině. A spíš se vlastně říkám, jestli není už potřeba trochu v Česku uvažovat na té evropské úrovni. A zároveň vlastně, aby Babiš dokázal těm svým voličům víc jako popsat Evropskou unii, jak s ní pracovat, aby vlastně mohl spíš tam ty svoje vize realizovat, protože přitom ta Evropská unie je pro nás to stěžení. Toto tady to český kec je takový jenom že, prostě pro nás, ale to, co se děje, to gro je prostě na té Evropské unii. Tak jestli Babiš nemá něco, co by mohl předat těm svým voličům do té Evropské unie. Díky. Jo. Já myslím, že Babiš s Orbánem jsou jako v jedné věci dost podobný. A to, že ta Evropská unie jim slouží za prvé jako cíl jejich vymezování se a kritiky, na druhou stranu jako zdroj peněz, který oni nutně potřebují, jak oni a jejich okolí, tak jako celá ta země. Jo, k tomu, aby oni mohli mluvit o tom, že vládnou prosperující zemi, tak oba nutně potřebují, protože jsme stále ještě čistými příjemci, jak oni potřebují nutně ty fondy. Proto taky si myslím, že ta pomoc Ukrajině se podařila odblokovat pravděpodobně upozorněním na to, že tam nějaký peníze visejí. Proto taky Andrej Babiš a to jeho hnutí říká, že jako při spolupráci potenciální s Tomiem Okamurou se prostě vůbec nemůžeme bavit, což já rád slyším, o tom, že bychom hlasovali ve referendu o vystoupení z Evropské unie. Doufám, že k tomu nikdy nedojde. A to je naprosto mimo zájem Andreje Babiše, což je dobře. Jsem vždycky říkal, že jako naše velké štěstí je, že jeho všechny obchodní zájmy jsou na západě a na východě. To bychom možná viděli jako jiný točo. A zároveň samozřejmě to je
jako je to standovní, a jakože na jednu stranu slyšíme o tom, po té podřízenosti, že on jako už zasmluví podřízenosti Bruselu, na druhou stranu 100 milionů na inovativní linku na toustový chleba je samozřejmě zase jako základní právo je dostat. Jo. Tak to je ale jako politika, s kterou se v jeho případě potýkáme hrozně dlouho. Já teda u Andreje Babiše žádnou vizi nevidím. Jo. A to nevidím tady v žádném směru a už vůbec ne v evropském směru. Slyším tam jenom větu, pětikoalice se podbízí Bruselu. On taky řekl, že v jednom rozhovoru nějakým, myslím, že v tom podcastu dokonce, že on je přece obchodník, takže ví dobře, jak se takové věci vyjednávají, jako dohody s Bruselem, dohody s Evropskou unií. A že teda, a ještě se tomu smál, jak to dělají blbě, protože to nevidí jako hokynáři, jo. A on, že by to teda jako hokynář viděl, tak já si od toho vůbec nic neslibuju. Vůbec nic nečekám, absolutně nic. Je to blbý, protože ta doba by nějakou vizi vyžadovala, no, nějakou pořádnou vizi dokonce. A vidím to u jiných zemí, u kterých bych to nečekal, že cítí potřebu postavit nějakou obranu, domluvit se na tom, jakou, protože o společné obraně může být řeči jenom unijně, to znamená jenom na základě dohody na platformě NATO, žádná společná armáda evropská jako může teoreticky vzniknout, ale nevznikne taková a nebude to záležitost krátkodobá a nebude dokonce krátkodobý ani to vymyslet, jakým způsobem dokážeme vybudovat ty armády tak, abychom byli vůbec obrany schopní, jo, protože teď nejsme. Dobrý večer, tak já jsem za váma taky přijel z Brna do Jihlavy a měl bych dvě otázky na českou politiku. Pamatujte si na to mejdlo, jo? To je tam v té kavárně k dostání u nás. Rád se tam přijedu podívat. A ta první otázka se týká komunistické strany, která vlastně teďka získává nové hlasy za předpokladu, že hlasy pro ANO jsou stejné, nebo v podstatě stabilní, hlasy pětikoalice spíše klesají, ale zároveň roste více hlasů pro komunistickou stranu. Tak kde se ti to voliči berou, nebo kde se ti to voliči hledají? A ta druhá otázka je na váš komentář na případný návrat pana Paroubka a pana Kalouska do politiky. Děkuji. Jsem se úplně vyděsil. No, myslím, že z návratu Jiřího Paroubka mít strach nemusíme. Opravdu ne. Jo. Návrat Miroslava Kalouska nevím, jestli k tomu ty máš nějaký silný názor. Já si myslím, že to bude případně jako velmi těžký, protože nevím, jestli ještě jako pro něj existuje místo v těch stávajících stanách. Já cítím, že bych chtěl. No, že tu otázku odpovídáme zezadu teda. Že Mirek Kalousek by chtěl. My jsme mu teď nabízeli jako velkou motivaci, prostě má nějakou vnitřní sílu a chtěl by určitě v té politice ještě něco udělat. Je jako kritikem jakýsi rozpočtový nezodpovědnosti současné vlády, možná na můj vkus trošku až dryáčnickým, ale to je jeho věc. Já to nechci komentovat nějak, jako že bych to schazoval, protože on má ve spoustě věcí pravdu, ale vůbec si nejsem jistý, jestli je schopen kolem sebe nashromáždit lidi, kteří by s ním do toho šli. Možná jo, pokud to dokáže, tak ho na politické scéně budeme mít. Zatím ho máme jako glosátora s velkým dosahem a ona je to svýho druhu taky politika. Takže vlastně v politice nekončí, je v ní stále přítomen denodenně a jeho hlas a názor jistě není opomíjen. Myslím, že ho berou v úvahu analytici těch stran, kterým záleží na obsahu. Já jsem navrhoval před 14 dňama, že by se měl vrátit ke svým kořenům a vzít to místo Jurečky u Lidovců. Teďka, až budou schránit, že by se to znova se tak jako ten svět otočil. Miroslav Kalousek 3-0. 3-0, přesně tak. A on mi psal tehdy potom, že se v Lidové straně se tradičně nazývali bratře sestr a že tímhle tím já jsem pro něj tchýně. Což je nehezký vůči instituci tchýně, třeba protože já, maminka, mají žena je úplně skvělá, takže, ale Kalousek žije v tomhle světě. Tak to jsem jenom chtěl říct. My jsme zapomněli na začátek té otázky. Pamatuji, no to jsem, nezapomněl, já jsem se právě já vám nevím, jestli to tak je, jo. Já vám nevím, jestli jeden průzkum, kde se ty komunisti dostali na 4,5%, tuším, jestli skutečně znamená, že se jim vracejí voliči, tak Kateřina Konečná jako velmi bojovná, skládá teda neuvěřitelnou koalici, kde má spolu toho, jak se ten prolhaný bloger Vidlák,
Jo, a doputoval tam a to myslím, že je moc hezký víc dostal, že jo, od Pirátů, tak moc blahopřeju. A no ale pozor, jako oni mají nápady. Ale chci připomenout jednu věc, že oni jako v těch minulých volbách nevyhučeli tak moc, že jo, jako oni měli kolik, 3,4 nebo tak, jako takže, a mimochodem, kdyby se tam tehdy dostali jako další strany, tak tahle vláda, stejně jako sociální demokrati, mimochodem zajímavý, že se nikdo neptá na možnost návratu sociálních demokratů, no. A plus přísaha tehdy, že jo, byla velmi jako solidní čísla, tak by tahle vláda nevládla. No, ale já si myslím, že ty... Ale nechceš říct, že by jako se nehodila nějaká rozumná levicová strana? Hodila by se? No, je sám, jako jo. Pochopitelně. Myslíš tím sociální demokraty nebo jízího Paroubka? Ne, ani jednoho. Jo, tak nevím, jestli zůstane levice jenom na Pirátech, tak to bude těžký. No. No tak jejich, takhle, jako poptávka, nabídka. Jako ta poptávka tady zjevně na to, aby vznikla, a ona teda mimochodem ta zájem o tuhle, ten typ politiky klesá v celé Evropě, tak jako tyhle ty hlasy jsou dneska u SPD a u ANO. Jsou, no. Zaparkovaný. Ano, tak to jako je, ty lidi nepřestali volit, neodešli nikam, ale svůj zájem jako směřují jinam a ty starý strany jenom mě... Já jsem teďko četl a zapomněl jsem, kde u nějakého datového novináře informaci o tom, kdo se snaží pořádat protesty zemědělců. A to mě zaujalo, protože tam ta linka na toho tebou zmíněného Vidláka a na Jiřího Rajchla. Jindřicha Rajchla, je to tam vidět. Dobrý den, bych se zeptal na jednu věc. Vy jste říkali na začátku, že máte rádi Senát, my takové máme rádi Senát a mě by zajímalo, co si myslíte o hlasování o Istanbulské umluvě. Víme, že to bylo 2 hlasy a že možná, že kdyby paní Němcová a pan Golaň přišli do práce, tak to padlo jinak, ale je to tak, jak to je a jaký bude další vývoj, jak nás to vlastně, kam nás to řadí, tady to hlasování. Děkuju. Jindra je tu za levici, on vám to poví. Já si myslím, že to je věc symbolů a že se to prostě tak, jak to popisoval tady pan předseda Vystačil, tak se to prostě mělo vzít, schválit a neměli jsme to už víc řešit. Na těch tématech je nejúnavnější, že stejně je jistý, že tady projdou. Já to vždycky říkám o manželství pro všechny. Ať to teď bude mít jakýkoliv kompromis, tak za několik volebních období to tady prostě je, protože neexistuje síla, která by tomu dala zabránit. A jak říká poradce premiéra Fiala František Ceha, zeptejte se svých dětí, jo, a budete mít o tom jasno. Myslím, že se to prostě mělo schválit. A já pak, když jsem ještě slyšel ty vysvětlování, jo, senátorů Nitry a tak, tak jsem si říkal, pána, jo, jako ten... Jako v jakým to žijou světě, ohrožení, jo, něčím, co jako ohrožení není, no, nevím, no, Hraby, ano, senátor Hraba byl taky bezvadnej teda. No dobře, ale oni mají tu roli, byli do ní zvoleni, představují nějakou politickou sílu a myslej si to, jo. To znamená, že je to zcela legitimní, je jejich politický postoj a společnost tím pádem ví, jak jsou rozděleny síly a jestli někdo stojí o to, aby Istanbulská dohoda byla ratifikovaná, tak v tu chvíli má politicky pracovat. Jo. Já si trošku říkám, že zaměňujeme ty politické cíle trošku s kulturníma válkama, anebo obráceně. A Istanbulská dohoda je něco, co je tak na pokraji pro mě. Jo. Každopádně je dobrý to téma uchopit a pracovat s ním ostře jako s obsahem politiky, když už je na stole. Jo. A to znamená, že jestli se to teď nepodařilo, tak je to politický téma a ti, kteří by chtěli, aby byla schválena, tak mají o to bojovat. No a já myslím, že budou, že se to povede a myslím si, že to je jaksi bojiště kulturní války, kam to ale přenesli no, konzervativci. Ale pak je to fajn, protože je to nějaký téma, který je uchopitelný, pochopitelný a hotovo. A já se ještě chci omluvit, já jsem samozřejmě dneska pletu ty jména asi pod vlivem choroby, tak ten Pirát, který se stal komunistou přes Rajchla, tak to je Ondřej Dostal. Ondřej Dostal. Byl bych rád, aby to jméno zaznělo v plný parádě. A ještě jenom moc blahopřeju. Teda. Ještě můžem přečíst něco, co je o něm ve Wikipedii. Ne, to jsem nechtěl jenom, abych nekomolil jména. Jako s tou Ivetou Jadičovou, když jsem myslel Zuzanu Čaputovou. Jmenuji se Láďa. Já jsem se chtěl zeptat, v jednom z podcastů jste zmínili nějaký model udržitelný jako korupce, nebo jak to nazvat. No, ta myšlenka jako extrémně tenkrát zaujala. Jestli by nebyla správná cesta se k tomu vrátit, aby třeba i ten Andrej Babiš, i ty jiní političtí
podnikatelé se jako nevrátili k tomu podporování těch běžných stran. Ty lidi, kteří vlastně je jim jedno, co se děje, protože když se bavíte s voličem Andreje Babiše, jeho nezajímá žádný argument, on chce jenom dát hlas tomu, koho si vybral. A jestli by jako, oni by neměli možnost potom jako si vybrat špatně a ten Andrej Babiš by dostal možnost přes ty tradiční politické strany třeba teďka si udělat nějaký agrogans a podporovat Ukrajinu zbraněma, kterou by jsme platili pomocí rozpočtu. A jestli by nebylo jako lepší se vrátit o pár let zpátky a zrušit tady ty strany a nechat se korumpovat. To je můj dotaz, děkuji. Jako myslíte dát mu šanci, aby pokračoval v tom, čím začal? Jo? Ano, vrátit se zpět a dělat to jako v pozadí. No, pak ještě jedna teorie, jako dovolit těm lidem, kteří jsou v politice trestně stíhaní, aby měli indemnitu, to znamená, aby dostali jako generální milost a nevytvářeli tu potřebu uchopit moc pro to, aby se uchránili před kriminálem. Jo? To je taky jedna teze. No, je to legrační. Ten vtip o trvale udržitelné korupci je výrok Karla Schwarzenberga na margo 30-letý velký koalici v Rakousku, kde ty strany koexistovaly s tím, že některé firmy státu jim drobně přispívaly, tak jako členové strany, tak tam firmy přispívaly na fungování jejich politických stran, čemuž by se taky dalo s úspěchem říkat, že to je střet zájmu, to znamená, je v tom nějaký korupční potenciál, ale nikdo to nemyslel nikdy vážně. Jo. Tak já nevím, máš komu ještě nějaký jiný? No, že to je koncept, s kterým se pracuje celkem běžně. Myslím, že Vít Bárta mimochodem, když vstupovali Věci veřejný do politiky, tak on dokonce do nějakého vnitrostranického dokumentu napsal, že 10% je v pohodě. Když to jde nad to, začíná problém. Jo, ale že to je ten princip. Třeba, jo, možná, že to je to měřítko. Já jsem teda slyšel od mnoha politiků jako úvahu o tom, že vlastně konec konců ta korupce je něco, a všichni si řekneme, že je nepřijatelná, ale že vlastně jako umožňuje některým věcem projít. Jo? A že samozřejmě pak záleží jenom na tom, jestli to náhodou tady nepřestoupí nějakou mez, kterou ty lidi přestanou tolerovat. A já si myslím, že jako velká změna českého politického systému, která se stala kolem roku 2010 až 2013, byla taky daná tím, že v době té minulé ekonomické krize se prostě lidi, jsem teď málem použil neslušné slovo, ale že už to přestali považovat za akceptovatelné. A toho mimochodem využil Andrej Babiš. Je paradoxní, že to byl právě on, ale myslím, že zatím byl tenhle ten pocit, že ta korupce je, a mimochodem byl to pocit, který jsme my média samozřejmě velmi mocně na základě, ale taky dobrých příkladů živili, takže ten pocit vynesl Andreje Babiše tam, kde dneska je. A když on říká, že ho stvořili ty tradiční strany, který on, s kterýma on předtím kšeftoval a podporoval, hrál s nima tenis, chodil jim na svatby s tím jednotlivým politikům, tak má plnou pravdu. Tečka. My vám moc děkujeme za to, že jste přišli, že jste s náma tady vydrželi, bylo nám velkou ctí. Mějte se moc hezky, Hlavo, a dobrou noc. Já jsem Jindřich Šídlo. Já jsem Jan Dobrovský. Naschledanou, dobrou noc. Budeme podepisovat? Cokoliv, kdyby někdo chtěl, tak jasně. Honza má tu tušku Hnutí ANO. Kdybyste, prosím, od něj něco chtěl někdo podepsat, tak bude moc rád. Kdyby někdo chtěl podepsat knihu, tak dík. My jsme připraveni podepsat knihu. Moc rádi. Chcete, aby vás nechali domluvit? Pořiďte si naše tričko s heslem tohoto podcastu. Můžu to doříct? A nezapomeňte, výběr z podcastu Dobrovský a Šídlo vyšel i jako kniha.